Božská moudrost, boží příroda. Tak se jmenuje výstava, kterou můžete zhlédnout v Galerii věda a umění v sídle Akademie věd České republiky na Národní třídě v Praze. Výstava připomíná nedávné 400. výročí vydání rosenkruciánských manifestů, které jsou společně se vzácnými tisky z fondů knihovny Bibliotheca Philosophica Hermetica v Amsterdamu hlavním jádrem výstavy. Tyto exponáty také doplňují staré tisky zapůjčené Národní knihovnou České republiky, knihovnou Národního muzea a Strahovskou knihovnou. Jedná se zejména o exempláře děl Komenského, jeho spoluexulantů, ale i dalších autorů. Výstavu zorganizovali Filozofický ústav Akademie věd, Embassy of the Free Mind Amsterdam, Bibliotheca Philosophica Hermetica Collection a Středisko společných činností Akademie věd ve spolupráci s Rosenkruciánským nadačním fondem v Praze. K výstavě je připraven bohatý doprovodný program. Informace k němu naleznete na webových stránkách avcr.cz. Výstava potrvá do 29. června 2019.